Přátelé, rockeři a máničky, bude tady probíhat čtvrtý lázeňský rockfest. Připravuje se kapela Metallica Revival, jsou z Berouna a následovat bude kapela Johnny Said Number. Jsou to čeští Green Day, oni teda jsou z Moravy, z Nového Jičína. Další kapelou bude Humbug, to jsou Františku lázeňští štramáci. A poslední kapelka do půlnoci bude hrát pak Anese Sarety z Karlových Varů. Vážení přátelé, rockeři, chtěli bychom znovu poděkovat zejména městskému kulturnímu středisku, našemu krásnému divadlu Boženy Němcové, potažmo paní ředitelce Regině Talafantové, která tuto zajímavou akci podpořila. Já věřím, že se budeme setkávat na tom našem krásném přírodním divadle každý rok, takže příští rok si to zopakujeme. Přeji hezký zážitek.